dnešní vystoupení nám předvedou svalnatí kluci. Holky, máme se na to těšit. Co tady děláš? Tady jsou jen svalouši. To je snad nějaký omyl. No, že někdo prý onemocnil, tak kdo mě slyšeli, tak mi zavolali, no, že... No, Inče, tady jsou všichni bez trička, víš? Chcete vidět otru bez trička? No, to je všichni za Ondro. Tak budeme odpočítávat, jo? 3, 2,